Pluk Andermoor je město s přibližně 13 500 obyvateli, které se nachází v okrese Bruck v Murzuschlag v rakouské spolkové zemi Štýrsko. Nachází se na soutoku řek Mur a Murs. Bruck Andermoor je hlavní výroba kovových výrobků a papíru. Bruck se nachází na hlavní trati z Gradu do Vídně a je důležitým regionálním železničním uzlem. Osada, tehdy stotožněná s tímto názvem, se nacházela v místě, kde se v současnosti nachází předměstí, které se nyní nazývá Svatý Ruprecht. Město bylo znovu založeno v roce 1263 českým králem Otakarem II., který se zasloužil o obehnání Brucku městskými hradbami. Městská privilegia získal Bruck roku 1277 od krále Rudolfa Habsburského, který roku 1273 nastoupil po Otakarovi. Bruck Andermoor byl významným středověkým obchodním centrem specializujícím se na železářství. Hlavním náměstí jsme navštívili místní trh. Já tě vyvedu z hor. Budeš průzračnou říčkou, struhavou, teď už uneseš vor. Pluje večerní mlhou, duhavou dál, na vlaštovčí ples. Jablička. Přes ten nejprudší jes. S jiskrami od kopyt jdou, koně k vodě pít, slunce na hladině zkus tladní vylovit. Koukej, člověče, dřív než ti uteče do mraků. Chvíli nečeká, život je jak řeka zázraků. Má svůj veliký cíl, no tady si to nesla. Jak jsem co si vyplnil, rybáři pohostí, na břehu s radostí, rackové nad vodou stačí ke štěstí. Koukej, člověče, dřív než ti uteče do dály. Není spokojen, ten, kdo se dívá jen z pozdálí. Vždyť život má tolik krás, s krásou jde všechno z nás. Jak to, když prolomí hráz, tichonce zašeptám. Půjčovně loďku vypůjčím, budeš sváteční host. Poplujem spolu jak sálem, tanečním dál, tou cestou všech cest. Do všech dalekých měst, řeka bez velkých gest, proudem svým zašeptá. Pojď! Koukej, člověče, dřív než ti uteče do mraku. Chvíli nečeká, život je jak řeka zázraku. Má svůj veliký cíl, jak ten, co se vyplnil. Rybáře pohostí, na břehu s radostí, rackové nad vodou stačí ke štěstí. Koukej, člověče, dřív než ti uteče do dály. Není spokojen ten, kdo se dívá jen z povzdálí. Vždyť život má tolik krát.
prolomí hlas tichonce, zašeptám, pojď. Farní kostel tvoří bývalá románská loď, upravená při pozdně gotické přestavbě. Má gotický chor a chorovou věž. První kostel byl postaven kolem roku 1272. Chor byl vysvěcen roku 1336 a roku 1498 byl kostel povýšen na farní. To je kiwi. Viděl jsem tam viset. Z této strany je to škobanele vevnitř. Kdysi mocný hrad Landskron, který existoval nepozději od 13. století a byl přestavěn v průběhu 16. století, byl zcela zničen při ničivém požáru města v roce 1792. Dnes zbytky hradeb obklopují romantickou náhorní plošinu, ze které je nádherný výhled na město a jeho okolí. Odtud skutečně vidíte nejkrásnější panorama města. Procházka po stezkách je jednou z nejoblíbenějších městských tůr v celém Horním Štýrsku. Jakmile se dostanete na vrchol Schlossbergu, najdete hodinovou věž, která je velmi podobná věži s hodinami v hlavním městě provincií Graz, ale není to replika. Věž s hodinami byla kdysi strážní věží městské požární hlídky. Kromě toho je Schlossberg nejen oblíbenou výletní horou pro obyvatele Bruku, ale již několik let je stále více využíván jako místo pro různé akce. Schlossberg je nejen krásným výletním cílem ve dne, ale také v noci je zřícenina atrakcí, protože zříceninu už nějakou dobu osvětlují reflektory, které mění barvu v závislosti na teplotě. Thank you.
velkém náměstí jsme se občerstvili kávou a čajem. Po zpáteční cestě z Brook under Moor do Mariazell jsme navštívili místo Niederalpe. V Niederalpe čeká na objevení celkem 12 km sjezdovek. Čtyřsedačková lenovka rychle vyveze lyžaře a snowboardisty na 1460 metrů vysokou horu Wettin, odkud je nádherný výlet na hory Hufeitsch, Hochschwab a Alpschneealm. Z výletu jsme se opět vrátili zpátky do městečka Mariazell.